Nuda může mít různé podoby. Nedávno jsem vlezla do odemčeného domu. Našla jsem prachy. Vypadá to, že stačí ten dům jenom obejít. Nekeci. Nesu ti dárek. Chci se napakovat. Zajdem si pro nový věci. Vypadneme, jo? Nebuď takovej poserák. Máš pěkné šaty, ty jsou nové. Mm-hmm. Zlatá mládež LA. Podle skutečné události ve čtvrtek na Prima Max.